Dneska mají... Tady máme paní Petrovi Oralovou, hezké odpoledne. Hezké odpoledne vám všem. A taky tady máme ještě kvůli jednomu takovému důležitému, to si za chvíli k tomu něco povíme, Veroniku Kašákovou. Veronko, ahoj. Dobrý den. Možná, že si říkáte, že už jste ji někde viděli. Ona totiž byla finalistkou Miss. Takže Veronko, jak na to vzpomínáš? Vzpomínám ráda, dneska samozřejmě už jenom kladně, ale chvíli po ukončení, kdy jsem se neumístila, samozřejmě slzičky byly. Ale pro mě je to obrovský úspěch a dneska už zase jde život dál a věnuju se jiným věcem, kterým mám radost. Ty jsi se neumístila, ty jsi byla finalistkou, tak to jak jsi se neumístila, protože jsi se neumístila na prvních třech místech, Ježíš Maria, my si tě všichni pamatujeme a všichni jsme hlasovali. Jinak my budeme tady samozřejmě avizovat a budeme zvát tady místní na akci, která se jmenuje Móda a hvězdy, proběhne teď v neděli. Yeah.
večer. Jsem neviděl, šalalalalí, každý z vás tu musá vidět, šalalalalí, šalalalalí. Jeden háček nečem, ale musí být, šalalalalí, je ona zrovna se mnou nic nečistit. Dlouhej cest a mnohej příč. Slunce dál vychází.